Dobré dopoledne. Trošku potřebuji ubrat zvuk, asi byl nastavený na jiné dítě, na jiný hlas. Dobré dopoledne. Vítám všechny účastníky, všechny pedagogy a všechny diváky na vědomostní soutěži Křížem krážem Slezskou bránou. Protože se nám trošku stal zádrhel z autobusy, trošku začneme netradičně. Nebudeme začínat tím, že si přivítáme hosty a přivítáme ostatní a představíme se, ale začneme reportáží, která byla natočena na přání pana Liska o právě téhle soutěži Křížem krážem Slezskou bránou. Takže já prosím o video. Vypadá to, že se sekundově zpozdíme, to nevadí. Já poprosím, abyste si všichni vypli mobilní telefony a nerušili potom vystupující účastníky. Děkuju. Mezi dětmi velmi oblíbenou vědomostní soutěž Křížem krážem Slezskou bránou, které se v roli soutěžících pravidelně účastní žáci základních škol regionu Slezská brána za vydatné podpory spolužáků a učitelů. Tvůrci soutěže Michála Bělohlava a Petr Macura si od počátku dávají záležet na tom, aby se děti, účastníci soutěže, dozvěděli o regionu, v němž žijí, co možná nejvíce informací, které v učebnicích, v hodinách vlastivědy a dějepisu nenajdou. Postupem jednotlivých ročníků se soutěžní otázky typu kolik obyvatel má, posunuli do roviny podrobného místopisu 9 obcí regionu Slezská brána. Jak se jmenuje kostel, typický svou moderní architekturou? Jeho základový kámen byl posvěcen v roce 1995 v Olomouci. My jsme si vědomi toho, že v dnešním globalizovaném světě děti mají informace, co se udá někde daleko za jeho hranicemi, a už méně vnímají informace, které se týkají bezprostředně jejich bydliště, jejich regionu. Z toho důvodu jsme rádi, že tyto soutěže tady existují a budeme je určitě i nadále podporovat. Za svou šestiletou tradicí se vědomostní soutěž stala bez nadsázky událostí, na kterou se její účastníci připravují pod vedením pedagogů celý školní rok. Jako podklady k multitématickým otázkám jednotlivých ročníků využívají její tvůrci řadu informačních materiálů vydaných Svazkem obcí Region Slezská brána, které slouží k propagaci regionu a jsou zároveň podkladem pro přípravu vědomostních soutěží. Jako příklad uveďme publikaci nazvanou Region Slezská brána autorů Tomáše Adamce a Miroslava Liska, nebo publikaci Příroda regionu Slezská brána kolektivu mladých odborných pedagogů z Ostravské univerzity. Na stěně jedné nové kapličky z roku 1990 se nachází takzvaná modlitba lesa. Snažíme se, aby otázky tady na vědomostní soutěže byly vždycky zajímavé pro děti i pro seniory. Snažíme se taky o to, aby ta soutěž nebyla příliš dlouhá. Nakonec nám z toho vyšly 3 otázky ke každé obci, a to z různých okruhů, týkající se různých témat, například historie, ale i místních zajímavostí, aby si děti třeba udělali výlet s rodiči na zajímavá místa tohoto regionu. Konání soutěží v takovém rozsahu se neobejde bez koordinace s jednotlivými zúčastněnými školami a v neposlední řadě bez přímé finanční podpory regionu Slezská brána, místní akční skupiny Slezská brána a drobných věcných darů jednotlivých obcí nebo soukromých sponzorů. Milou skutečností, která potvrzuje podporu obcí této aktivitě, je možnost bezplatného využití prostor Paskovského kina nebo kinosálu Společenského domu ve Vratimově. Zájem o
aktuální témata spojená se soutěžením potvrzuje i úspěšné rozšíření vědomostního klání také mezi věkovou kategorií seniorů. V paskovském kině se uskutečnily už 3 úspěšné ročníky. Dodejme jen, že seniori soutěží se... Nějaký zádrhel? Zkusíme, jestli se nám obnoví video, nebo se nám to takhle utlo. Dneska nás to prostě trošku zlobí, máme za sebou kategorii A a taky se nám to sekalo, tak doufám, že se nám to hezky rozjede. Ti jako děti, ale podle organizátorů prý prožívají při soutěži dokonce o něco větší trému, než kluci a děvčata ze školních lavic. Jaký strom s přídomkem Stepilý se nevyskytuje v lese Babčo mezi Václavovicemi, Šanovem a Emilicemi? Tak region Slezská brána by pro vědomostní soutěže měl zajistit to, co je k ním třeba. To znamená, co nejlepší informace, nejlépe od odborníků, co nejlepší realizační tým, který umí spolupracovat s dětma a se seniorama. No a samozřejmě také peníze. Jednak z obecních rozpočtů, to zase tak velký problém není, jednak z dotací, což už větší problém je, a my bychom chtěli do budoucna to obohatit také o peníze od sponzorů. To se učíme, snad se nám to podaří. A to je skoro všechno, co k tomu máme udělat. Já děkuju do režie za příspěvek, myslím si, že si zaslouží potlesk. A protože čas nás tlačí, tak určitě nebudeme čekat dál a budeme muset začít. Takže ještě jednou vítám všechny účastníky, kteří tady sedí dole, jejich diváky a jejich pedagogy na 8. ročníku vědomostní soutěže Křížem krážem Slezskou branou. Dovolte mi, abych se představila, mé jméno je Renáta Bémová a celým tímhle dopolednem vás budu provázet. A teď ty nejdůležitější, představila bych pana starostu Hřepišť a zároveň místopředsedu regionu Slezská brána, pana Rostislava Kožušníka. Dále paní ředitelku Domu dětí a mládeže ve Vratimově, paní Hanu Nevrlou. Že celý dnešní den je pod záštitou pana starosty a zároveň předsedy regionu Slezská brána, pana Petra Baďury z Paskova, který bohužel musel odjet na dovolenou a všem se omlouvá a drží pěsti. Velkým důležitým úkolem je dneska hodnocení vašich příspěvků a proto bych vám představila porotu. Dámy mají přednost, takže jako první bych představila Evičku Bělohlavou. Paní Eva je vzděláním novinářka, pracovala jako pedagog volného času, zajímá se o vše mediální a i přesto, že by mohla užívat v klidu své chaloupky důchodu, stále aktivně vyučuje na vyšší odborné škole v Ostravě. Je to naše bývalá kolegyně v Domě dětí a mládeže ve Vratimově, tak přivítejme paní Evu Bělohlavou. Paní Dagmar Valášková je sekretářka a projektová manažerka Sdružení regionu Beskydy. Má na starost propagační marketing celého regionu Frýdecko-Místecku a věřte, že ve svém oboru je opravdový odborník. Paní Dagmar Valášková. Třetí ženou v porotě je Romana Kubicová, redaktorka publicistiky Českého rozhlasu pro Frýdecko-Místecko. Paní Romana projíždí náš kraj křížem krážem, hledá zajímavá místa a lidi a natáčí s nimi příspěvky. Věnuje se i těm dříve narozeným, což je pro nás úplně výborné, protože jedna část, ta odpolední, je věnovaná právě seniorům, jinak řešeno vašim babičkám a dědečkům. Přivítejme paní Romanu Kubicovou. V porotě sedí i dva muži. Prvním z nich je předseda naší porody, pan Miroslav Lisek. Projektový manažer regionu Slezská brána zaměřuje se na propagaci regionu a kultury regionu. Připravuje informační tabule, přednášky o kostelích, o poutních místech a nejen našeho regionu. Je vášnivý fotograf. Při představování pana Liska si ohřeju i já polívčičku, protože právě s ním jsme momentálně spustili nové facebookové stránky, jmenujou se Kultura Slezské brány a můžete tam nalézt veškeré různé akce kulturní a společenské celého regionu Slezská brána.
Posledním nejméně důležitým členem naší poroty je pan Jakub Tichý, ředitel Národního domu ve Frýdku-Místku, kde vedle jeho zabývá investicemi ve veřejném prostoru, akcemi pod širým nebem a tak dál. Volnočasově se zabývá veřejným prostorem vůbec, umění v něm, hlavně drobnou sakrální architekturou, aktivně taky divadlem, literaturou a hudbou. Pan Jakub Tichý. No, odborníci na slovo vzatí. Nám už tady proběhlo první kolo skupiny A prvního stupně a věřte, že opravdu věděli úplně všechno o tom regionu, takže doufám, že jste pořádně připraveni a že se nechystáte je nějak odblafnout. Super. Tak, co nás vlastně dneska čeká? Mohlo by se říct 8. ročník vědomostní soutěže. No, nic nového, všechno už je při starém, rozjeto, ale ono tomu tak vůbec není. Máme tady úplné velké změny, protože ten náš malý region se rozrostl a momentálně skýtá už 16 měst a obcí. Je pěkně tady visí pode mnou, všechny jejich znaky jsou tam vystavené, ale já vám je rychle přečtu. Takže Kaňovice, Krásná, Morávka, Nížní Lhoty, Nošovice, Paskov, Pražmo, Raškovice, Řepiště, Sedliště, Sviadnov, Šenov, Václavovice, Vratimov, Vyšní Lhoty a Žabeň. Tak to chce potlesk tolik obcí, co? Ten náš v úvozovkách starý malý region měl už své publikace, vytvořené nějaké knížky, z kterých se dali čerpat vědomosti anebo připravovat otázky právě k těmhle vědomostním soutěžím. Ale když jsme se teď rozrostli, ještě se tak zdaleka neznáme. A právě proto jsme změnili pravidla naší soutěže a vytvořili jsme soutěž o nejlepší prezentaci své obce. Určitě vám tady nebudeme číst propozice, tím se zdržovat nebudem. To jste všichni četli ve škole a to, že jste poslali všichni včas příspěvky a sedíte tady pěkně v řadách rozdělení, značí o tom, že všechno znáte a že můžeme pokračovat v naší dnešní soutěži. Protože tahle soutěž je založena hodně na počítačích, na médiích, tak jsme si dneska dovolili vaše pořadí taky vylosovat počítačem. Právě proto, aby to pěkně běželo, aby to technici měli nachystáno a nezdržovali jsme se už tak, že budeme zjišťovat, kdo zrovna vystoupí. A dopadlo to takto. Ve skupině B, to znamená druhý stupeň základní školy, jako první vystoupí žáci základní školy Vratimov, Masarykovo náměstí. Jako druhý děti z obce Krásná, jako třetí z Pražma, jako čtvrtý Vyšní Lhot z Vyšních Hod, jako pátý z Raškovic, jako šestý Vratimov z ulice Datinská, jako sedmý Morávka a celý blok nám zakončí Sedliště. Já teda doufám, že nám včas dorazí, protože právě u Sedliště nám sekl autobus, ale už doufám, jsou na cestě, potom přerušíme nějak ten náš blok, oni si sednou a budeme pokračovat. Tak jako jsem v úvodu před tím, než nám šel příspěvek, zmínila, poprosila bych vás, abyste si vypnuli nebo aspoň stišili mobilní telefony, protože je to nepříjemné, když vám začne tady něco zvonit a ty mladé lidi, kteří se tady chtějí před váma předvést, to ruší. Pak bych vás poprosila, abyste se moc nevrtěli, moc nešustěli, protože přece jenom ta skupinka, byly to mladší děti a nemohli už usedět a potom to opravdu ruší a máte tady své spolužáky, své kamarády, tak je podpořte tím, že jim budete tleskat, kdy máte, fandit, kdy máte a když oni dostanou prostor, že jim budete naslouchat. Tak, povídání už tady bylo dost, myslím si, že je nejvyšší čas začít. Myslím, že víte, tady dole v řadách, že to máte rozděleno. Ti, co z vás pouští prezentace, jsou určitě už nachystáni v kabince u promítače a já teda bych pozvala pomalinku první základní školu. Ale poslední otázka. Víme všechno? Nechceme se na něco zeptat vás účinkujících? Je to dobrý. Všechny vaše prezentace a videa došly. Doufám, že nám to bude krásně klapat. Moc času nemáme, protože jsme se trošku zdrželi. Takže pozvu žáky ze základní školy z Vratimova, ze Masarykovo náměstí, omlouvám se, Masarykovo náměstí, pojďte ke mně nahoru, abychom mohli začít. Výborně, krásně je vítáte potleskem, já jim předám mikrofon a půjdou tady pěkně před ty banery. Tak dobrý den, já se jmenuji Marie Vehovská. A já jsem Daniel Strčina.
A já jsem Daniel Svrčina. A dnes vás budeme provázet Vratimovem. Vratimov vznikl kolonizací Těšínska, ačkoliv vznikl v roce 1305, tak i o 465 let později, tedy v roce 1770, zde žilo přibližně jen 300 obyvatel. Jako ostatní města, tak i Vratimov má vlastní znak, který symbolizuje těžký průmysl, papírny a zemědělství. Vratimov se nachází v nadmořské výšce 250 metrů nad mořem. V roce 2006 v něm žilo 3499 mužů a 3304 žen. Ve vedení města stojí starostka Judr Dagmar Hrudová a kruci jsou dva místostarostové, bakalář Martin Čech a magistra Iveta Zechová. Je zde obřadní síň, ve které se pořádají svatební obřady a vítání občanků. Nyní se přesuneme k našemu školství. Škola byla postavena pod vedením staviteli Josefa Dostála a ze začátku se vyučovala pouze v 6 třídách. Nejdéle působícím ředitelem byl Karel Vavřík. Paní učitelka Marie Studničková byla významná za svou práci a pana učitele Augustína Mužného odvedlo gestapo přímo z výuky a později byl popraven. V současné době je ředitelkou školy magistra Alice Čavojská. Našich 297 žáků se vyučuje ve 13 třídách. Ředitelkou školy je magistra Daria Kuchařová. Na základní škole Tatiňská probíhá výuka v 16 třídách a na odloučeném pracovišti v Horních Tatiních ve 3 třídách. Ředitelkou mateřské školky je Lenka Siváková. V jejím areálu se připravují obědy pro místní školku a školy. Místní obyvatelé mají o zábavu postaráno. V areálu Sokolovny se nachází dva antukové kurty na volejbal a nohejbal a jedno beach volejbalové hřiště. Ředitelkou DDM je bakalářka Hana Nevrlá. Domeček nabízí plno kroužků, nových pobytů, táborů a pořádá spoustu akcí. Ředitelem základní umělecké školy je pan Petr Hemrle. Působí zde plno dechových, smyčcových a cymbalových souborů. Sbor dobrovolných hasičů se věnuje mládeži a je připraven vždy pomoci při dopravních nehodách, požárech nebo také při různých kalamitách. Pravidelně na Nový rok se zde konaly závody otužilců v otevřeném bazénu a někdy byla taková zima, že se musela vykopat dráha krumpáčem. Hochům to však nevadilo a skákali do vody z 10-metrového můstku. Další možností sportovního vyžití je právě nově vybudovaný skatepark. V kulturním středisku se pořádají různá divadelní a filmová představení pro děti i dospělé. Ve Vratimově působili papírny rovných 100 let. Přilákali zde spoustu nových obyvatel. Dalším významným zástupcem průmyslu je dnešní akciová společnost ArcelorMittal. Dotváří panorama Vratimova. Původně byl Vratimov zemědělskou obcí. Okolí řeky Ostravice je využíváno k relaxaci a procházkám s domácími mazlíčky. Hotel Ostravice byl v minulosti známé vyhlášené místo pro Ostraváky. Bylo tam přírodní koupaliště, hrála tam pod altánem živá hudba a byla tam výletní restaurace města. Našimi památnými stromy jsou datinský hraniční dub, dub tolerance, dub vzpomínkový a lípa na Příčnici. Místní obyvatelé cyklostezku využívají k procházkám a k různým sportovním aktivitám. Naučná stezka vznikla na popud místních seniorů. Byla zrealizována za příspění obou vratimovských škol a domů dětí a mládeže. A Maroš, věděla si, že Tania bydlela právě v Vratimově?
Ano, četla jsem o tom ve Vratimovském zpravodaji. Na zpracování prezentace jsme se podíleli my se svými spolužáky 7. třídy. Při realizaci jsme si užili spoustu zábavy, obzvlášť při focení a natáčení. A taky jsme se dozvěděli plno zajímavých informací. Děkujeme za vaši pozornost a doufáme, že se vám naše prezentace líbila. Pro tuto chvíli se s vámi loučíme. Ale těšte se na naše video. První prezentaci máme za sebou, klidně si to tady ještě užijte, zůstaňte s námi nahoře a pouštíme základní školy Masarykovo náměstí Vratimov. Prosím, video. A teď máme nějaký zádrhel, běžte tam, kde máme jít, co? Měli bychom mít už jako puštěné video z vrchu. A vy nemáte video, vy máte předvedené nám sami. Tak jo, dobře, nedostala jsem informace, nevadí, omlouvám se. V tom případě nastupují žáci základní školy Masarykovo náměstí ve Vratimově se svou prezentací. Vlak stojí, půjdeme znova. Prosím o začátek. Do Vratimova, můžete se vydat do jiných lokalit, které jsou soukromé. Jsou to třeba
sedliště a pomalí. Tak to si promyslíme. To bude super dovolná. Pojď, mami, jdeme pálit. Já se tady ještě jednoho člena teda pozdržím, protože než vy jim tady pěkně zatleskáte, my musíme dát prostor na to, aby porota měla čas zpracovat všechny ty své informace, protože výsledky nebudou během soutěže, jako jsme byli v minulých letech zvyklí, ale budou až celkově ve vyhodnocení v závěru. Protože technika je taková, potřebuje nějaký prostor, tak vždycky budeme dělat takový malý rozhovor. Takže já se teda zeptám, klidně vy běžte trošku doprostřed, pojďte blíž a já se vás teda zeptám, kdo vymyslel váš nápad, aby jsme trošku udělali nějaký rozhovor, kdo byl ten iniciátor, kdo to vymyslel, tu cestovku, víš to? Tak úplně cestovku asi vymyslela naše paní učitelka a my jsme ji potom všichni společně zrealizovali. Jo, někdo říká já, někdo říká učitelka, jo, tak záleží, co slyšíte. Super, a to asi bude navazovat na to, kdo vám nejvíce pomohl. Tak nejvíce nám asi pomohla tady Páťa a Market, které měly spoustu nápadů, ale také paní učitelky. Dobře, takže ještě jednou potlesk pro Vratimov ze základní školy na Masarykovém náměstí. Děkuju, vezmu se mikrofon a můžete se posadit. My jsme tady měli už jedno kolo, vy to možná víte, protože jste se svými spolužáky střídali, oni vás přivezli a se odvezli ty autobusy. Stále nám ještě jedni chybí, ale to nevadí, oni dorazí. A já jenom chci říct, že to bylo prostě úplně jiné, tak mě trošku zaskočili. Všichni měli připravené video, vždycky to jelo a tady to bylo trošku interaktivní. Takže já teď pozvu už druhé v pořadí a tím jsou děti ze základní školy nebo z obce Krásná. Dobrý den, já jsem William Horečka. Jan Luzar. Tomáš Vančura. A vítáme vás u naší prezentace a neboli pozvánky na obec Krásnou. Obec Krásná leží mezi vrcholy Lysá hora a Trávny. Je to menší obec, ale je velice nádherná. Znak... Ve znaku jsou tři stromy, jsou to jehličnany, ale bohužel jsme se nedozvěděli, které jehličnany jsou. Znak je taky žluté pozadí, teda modré pozadí se žlutým podložím. Základní informace. Krásná představuje rozsáhlou rekreační obec v samém srdci Moravskoslezských Beskyd. Rozkládá se jihovýchodně od města Frýdek Místek a v údolí říčky Mohelnice. Také je mezi horami Lysé hory a Trávného. Obec je 20 km dlouhá a rozkládá se na 4414 hektarech. Leží jihovýchodně od Frýdku Místku cca 25 km směrem na Vysalé. Vzdálenost Ostravy je cca 40 minut autem. Z Frýdku Místku odbočka Dobrá, Nošovice, Raškovice, Pražmo, Krásná. Proč navštívit obec Krásnou? Můžete tam najít velké množství turistických stezek, cykloturistiku a v zimě taky běžácké dráhy. Když už zavítáte do obce Krásná, tak byste neměli minout tyto zajímavosti. Vysalaje. Horské letovisko s hotelem, penziony, a chatami a s řadou turistických a cykloturistických stezek. Zlatník, lyžařské středisko, naučná stezka Lysá hora. Má na trase dlouhé 16,5 km, celkem 15 zastávek. Zlatník. Nachází se v katastru rekreační obce Krásná v Moravskoslezských Beskydech, cca 25 km od Frýdku Místku, směrem ze středu obce Krásná na Vysalé. Nejvyšší vrchol Beskyd, Lysá hora, 1323 metrů nad mořem, je vzdálený pouhých 8 km. Nejbližší lyžařský areál je vzdálený jen 100 metrů a nabízí večerní lyžování, lyžařskou školku, dětský vlek a je uměle zasněžován. Lysá hora.
Jistá hora je nejvyšší bod Veskyt. Měří 1323 nebo 1324 metrů nad mořem. Denní návštěvník pohybuje mezi 300 až 700 návštěvníky. Za pěkného letního počasí se to pohybuje až kolem 3000 osob. Roční návštěvnost se pohybuje kolem 130 000 návštěvníků. Horské letovisko s hotelem, penziony a chatami a s řadou turistických a cykloturistických stezek. Centrem a dominantou je nedávno otevřený horský hotel Vysalé. Z Vysalají vede řada turistických a cykloturistických stezek. Pro cyklistiku jsou pak Vysalé často důležitou metou. Pokračovat je možné například koupáním v bazénu, penzionu Beskydy, kde je k pronájmu turistický kurt. V zimě je zde rolbou upravený okruh pro běžkaře cca 3 km u horského hotelu Vysalé. Jsou zde také upravované sjezdovky. Děkujeme za pozornost. A doufám, že do naší obce někdy zavítáte. Výborně, máme za sebou druhou prezentaci. Pánové, postavte se tam blízko sobě, ať máte ten jeden mikrofon. Ještě vy tady zůstaňte společně, protože zase se nám ta technika musí nachystat. Já se vás hned úplně v úvodu zeptám, co nás teď čeká? Co nám, budete mít video? Nebudeme mít video, zaměřili jsme se hlavně na slezskou lidovou tvorbu a ukážeme vám i nějakou ukázku. Takže na to potřebujete teda těch víc mikrofonů, budou stačit dva? Budou stačit, jeden už bude stačit, to bylo spíš kvůli prezentaci. Fajn, takže teď nepouštíme z režie nic. Ne. Výborně, to znamená, že teď druhá část a ukažte a běžte na to, pánové. My jsme se zaměřili jako volitelnou část na slezskou lidovou tvorbu, která se zajímá řezbářstvím, literaturou, ale i zpěvem. A proto jsme se rozhodli vám jednu pěknou písničku z Krásné předvést v podání Jana Luzara. Zdálo se mi zdálo, že v polu gořálo, a to naší Hance, a to naší Hance. Líčko červěňalo, a to naší Hance, a to naší Hance. Líčko červěňalo. Zdálo se mi zdálo, že se polu mráčí, a to naší Hance, a to naší Hance, černají se oči. Výborně, takže máme takovou úplně živou ukázku a prezentaci. Krásné, dobře to říkám, krásná. Výborně, pánové, děkuji. Posaďte se a já si myslím, že prostor v režii určitě byl dostatečný, to znamená, můžeme pozvat třetí vylosované a tím jsou žáci ze základní školy nebo z obce Pražmo. Pojďte nahoru. Já vám předám mikrofon. A můžete začít svou prezentaci. Dobrý den, já jsem Karolína Popelková, tohle je Adéla Blahutová a Nikola Rusňáková. Společně vám budeme prezentovat obec Pražmo. Pražmo se nachází v podhůří Beskyd v okresu Frýdek-Místek. Protéká zde řeka Morávka. Je to jedna z nejmladších obcí v Podbeskydí. V obci Pražmo žije 908 obyvatel. Toto číslo je z roku 2016. Počet obyvatel se výrazně zvýšil v 70. a 80. letech. Rozloha je 355 hektarů. Sousedí s obcemi Raškovice, Morávka, Krásná a Vyšní Lhoty. Tak zde můžete vidět, kde se Pražmo nachází. Starostou obce je Marek Kaňok a místo starostkyní je magistra Michaela Honešová.
Obec byla založena roku 1777 za vlády Marie Terezie. Vznikla oddělením Raškovic a Morávky. Název obce je upomínkou na jejího zakladatele Jana Nepomuka hraběte Pražmu. Původní jméno znělo Pražma, ale kvůli domnělé spisovnosti se roku 1927 přeměnilo na Pražmo. Tak, máme zde několik zajímavých památek. První je například kostel svatého Jana Nepomuckého, který nahradil původní dřevěný kostelík. Hřbitov. Je zde pohřbena Marička Magdonová a ta se objevovala v básních Petra Bezruče. Pomník obětem druhé světové války. Také zde máme hezkou školku. Obecní úřad s hasičskou zbrojnicí. Sídlí zde SDH Pražmo. A Zlaň je to nejznámější místo vlastně na Pražmě. Při založení obec dostala vlajku, na které byl jelen stojící mezi dvěmi jedlemi. A tady tohle je vlastně znak Pražma, je v ní jelen. Parohatá města je setkání obcí a měst, které ve svém znaku nese jelena či paroží. Tradice těchto setkání se opakuje každé dva roky a parohatým parlamentem je vybráno město či obec, které bude hostitelem dalšího setkání. Tak to je vše a děkujeme za pozornost. Výborně, sklidili jste krásný potlesk a já se zase děvčata ptám. Máme nějaké video nebo budeme něco předvádět? Ano, máme video a melodie... V našem videu je použitá melodie z pražmovské hymny. A můžu se zeptat, než začneme, než si to tam pánové nachystají, kdo vymyslel tohle video? No, původní plán byl úplně jinačí, ale nakonec jsme se shodli na tom plánu tak nějak všechny dohromady. Všechny. A kdo vám nejvíce pomohl? No, spíše nejvíce jako tady nám pomáhala Nikol, ale jinak skoro nikdo jako, kromě nás tří. Tak já myslím, že zaslouží opravdu velký potlesk, když to bylo jenom na tady těchto všech slečnách. Poprosím do režie o video. Vítejte na prohlídce obce Pražmo. Hlavní budovou je obecní úřad hasičskou zbrojnicí. Sbor dobrovolných hasičů má velké hasičské auto jménem Lucka. Obecní restaurací je hotel Trávny. V hotelu nedávno proběhly malé úpravy a nyní ho vlastní obec. Nad hotelem Trávny je postaven pomník obětem druhé světové války. Nedávno byl také zrekonstruován. Kostel svatého Jana Nepomuckého letos oslaví 200 let od svého založení. Můžeme se pyšnit také mateřskou školou, která má dvě oddělení. Na hřbitov se dostanete ulicí Kostelní. Naproti hřbitova stojí kamenná mohyla. Původní hřbitov byl naproti kostela, ale kvůli nedostatku místa se přesunul na Zlaň. Na Zlaní, kde se stával lovecký zámeček a obora s jeleny. Do těchto míst jezdil odpočívat hrabě Pražma. Thank you.
Na konci procházky se můžete pokochat výhledem do údolí a celého Pražma. Nutno zmínit také okolí kolem řeky Morávky, kde je krásná příroda a mnoho živočichů. Doufáme, že Pražmo někdy navštívíte. Děti se nám tam schovali, takže vystupte pěkně a můžete se posadit. Já myslím, že to bylo hezky, já si vemu mikrofon. A protože teď nemusím je zpovídat, máme malinkatou pauzu, kdy, nevím, jestli jste to cítili, ale najednou začalo tak nějak foukat. A to proto, že se venku otevřely dveře a dojela nám poslední škola. Takže pojďte dál. Reni, poprosím přiveď další školu, protože jsme rádi, že nám dorazí sedliště, že se budou taky účastnit naší soutěže a nezůstali někde za vodou, jako když dneska tak krásně šíleně prší. Tak, sedliště nám sedají, já jenom zopakuju pro sedliště. Momentálně jsme úplně v jiné fázi soutěže Křížem krážem Slezskou bránou, kdy vědomostní soutěž se proměnila v předvádění prezentací vašich obcí, vašich místeček, kde žijete. Máme pětičlennou porotu, která se vždycky jenom radí a výsledky nám poví až na konci, až po prezentaci všech osmi základních škol. Vy jste se dostali v pořadí na osmé místo ve vystupování, vše vylosoval počítač, takže naštěstí jsme nemuseli nic posouvat a vy jste teda dorazili poměrně včas. Myslím si, že už to tam skoro je, ne, paní učitelko? Posaďte se taky, odložte si bundy, čeká nás tady ještě určitě hodina, ať vám není horko. A my pomalinku budeme pokračovat, protože Višňohoty už čekají, že jo? Čekají, holky se už nemůžou dočkat, sice už by to chtěli mít za sebou, takže já už je pomalu pozvu nahoru, pojďte dál, potlesk pro ně. Zatím se nám to pomalu dousazuje, holky, tu máte mikrofon, postavte se na opačnou stranu a já myslím, že můžeme s prezentací začít. Dobrý den, já jsem Adéla Sabelová, já jsem Paťa Rybová. A chtěli bychom vám něco říct o Višňohotách. Poloha Višňohot. Obec Višňohoty se nachází v okrese Frýdek-Místek. Je to podhorská obec, která leží na úpatí Moravskoslezských Beskyd pod vrcholkem Prašiva. Historie Višňohot. První zmínky o obci pochází z roku 1292. V roce 1700 začaly Višňohoty užívat znaky ve své obecní pečeti. V roce 1996 začala obec používat znak v zeleném štítě kráčejícího stříbrného bejka nad stříbrným vlnitým dřevnem. Památky Višňohot. Dřevěná horská chata na Prašivé z roku 1221 se nachází v nadmořské výšce 706 metrů. Dřevěný kostel svatého Antonína Paduánského se nachází na Malé Prašivé. Kostel byl postaven roku 1640 na náklady hraběte Jiřího z Oppensdorfu. Uprchlický tábor. Ve Višňohotách se také nachází uprchlický tábor. Jeho kapacita je 220 míst a slouží jako detenční tábor pro umístění nelegálních imigrantů na území České republiky. Zajímavá místa ve Višňohotách jsou například chata Prašiva, mateřská škola a kříž. Informace. Starostka Višňohot je Dana Nováková. Počet obyvatel je 847 a nadmořská výška 375 metrů nad mořem. Děkujeme za pozornost a budeme rádi, že zavítáte do naší obce. Prezentaci máme za sebou, vydržte děvčata, vydržte. A já se zase musím zeptat, co nás čeká teď?
teď bude prezentace od Marka, který si nafotil své fotky. Takže budeme si něco pouštět. Mm-hmm. Dobře, tak já chvilinku dám prostor, aby si stihli vyměnit nahoře videa a vás se zeptám. Tuhle první prezentaci jste připravovali sami? Jo, sami, a paní učitelka nám říkala, co je špatně a co je dobře. Takže víme i, kdo jim pomáhal, a co Marek? Dělám svoji část. Takže ten taky sám a určitě měl taky pomoc, že jo? Dobře, holky, já myslím, že úplně mi neodcházejte, já si vás tady nechám, ať všichni vidí, od koho to pochází. Vezmu si mikrofon a prosím o video. Marka máme tady na podiu. Marku, běž trošku blíž, tady, ať tě jde víc vidět. No, úplně nejlépe, když půjdeš tam, kde byly holky. A už nám to jede, Marku. Tady máme pohled na štílhoty z vyhlídky na Prašivo. Kapličky. Obecní úřad v Štílhotech. Šš, nechme mluvit Marka. Prašiva. No. Na Prašivě můžeme najít i šelmy, například medvěda, vlka a rysa. Najdeme zde i krásnou přírodu. A tady je zase vyhlídka na celé Vyšní Lhoty. Chata na Prašivě. Toto je historická školní fotka. A tady máme jez ve Vyšní Lhotech. Řeka Morávka. Tady máme řeku Morávku v zimě. Najdeme zde i vodárnu, která upravuje vodu pro celé zdejší okolí. Uprchlícký tábor. V této škole se v dnešní době konají pobyty pro děti. Hostinec Marička.
máme za sebou první polovinu naší soutěže, našich prezentací a videí. Poprosím o video a pěkně se posaďte. Jako pátí se budou chystat žáci ze základní školy Raškovice. Taky už určitě čekají. Taky mají krásnou podporu. Tak, musíme chvilinku dát prostor. Doufám, aby se nám to tam pěkno nachystalo, ta prezentace, než nám ji spustí. Já vám předám mikrofon, vy se přemístěte pěkně na druhou stranu. Je, mohli jsme zůstat stát. Krásně se fotíme, dobře. Stihla to Marcelka. Přemístěte se, budete chtít být na dvou stranách. Dobře, tak já zkusím, jestli už to klapne, jestli nám ta prezentace pojede. Chceš půjčit mikrofon? Dobře. Takže dobrý den, my jsme žáci ze základní školy v Raškovicích a rádi bychom se vám představili. Mé jméno je Aneška Švrčková, tamto je Tereza Havlíková a vedle ní stojí Honza Málek. A chtěli bychom vám předvést naši rodnou obci Raškovice. Takže Raškovice jsou naším domovem již po stalet. Starostou naší obce je pán Jiří Blahuta. V průběhu staletí se v obživě obyvatel vedle tradičního zemědělství a tkalcovství uplatnila průmyslová výroba, zpočátku textilní, v současné době i elektrotechnická. Kde leží? Raškovice se rozprostírají v údolí řek Moravky a Mohelnice, obklopené věncem hor Moravskoslezských Beskyd. Zde na znaku vidíte ptáka Rašku a jeden ze tří dubů. Raškovice máte vyznačeny v červené barvě. Takže jak to vlastně všechno začalo? V roku 1305 v soupisu desátku Vratislavského biskupství figuruje ves se jménem Holzmul, kterou historikové nejčastěji ztotožňují s Raškovicemi. V roku 1573 jméno Raškovice je poprvé zmiňováno v urbáři Frýdeckého panství. V roku 1580 nejstarší dochovaný soupis obyvatel Raškovic, uvádějící 21 selských rodin. 1778 Jan Nepomuk hrabě Pražma založil na místě zaniklého hamru papírnu. V roku 1804 podle sčítání bylo v obci 154 domů s 1005 obyvateli. V roce 1850 zřízení první škola v obci tzv. Výpomocná v napjatém domku, číslo popisné 46. 1905 postaven železný most kardinála Kopa přes řeku Morávku. Roku 1912 Jaroslav Ludvík Mikuláš vydal památník Raškovic a okolí. Roku 1920 prvního čtvrtě řidič Teodor Kostka zahájil provoz první autobusové linky z Morávky přes Raškovice a Dobrou do Frýdku. 1923 založena měšťanská škola, první venkovská ve Frýdeckém okrese. Máte ji zde na obrázku. Roku 1945, 5. května v 5 hodin ráno, zničen Kopův most ustupující německou armádou. V roce 1975 otevření nové mateřské školky. 1991, 1. září, vznik samostatného podniku Ferak při delimitaci státního podniku Akuma Mladá Boleslav. A roku 1993 v rámci velké privatizace vzniká Slezan, akciová společnost, naše kalcovna v něm. Jaroslav Ludvík Mikuláš narodil se 16.8.1889 a zemřel 11.2.1979. Byl to významný raškovický rodák, který prožil větší část svého života ve vedlejší obci Skalici. Je mezi historiky a národopisci považován za ojedinělého badatele. Již před první světovou válkou shromažďoval dokumenty o kulturním, politickém i společenském životě na Těšínsku. Věnoval se studiu archivních dokladů, navštěvoval staré hospodáře, aby zaznamenal postupně zanikající zvyky, obyčeje, staré způsoby hospodaření a vyprávění o salaších. Rodným Raškovici věnoval v roce 1912 památník, poprvé popisující historické události, školské poměry, významné osobnosti a přírodní poměry v obci a jejím okolí.
Škola, základ života. Bylo nebylo, tak bychom mohli začít psát historii naší školy. Její součástí je i tento dům, původně do roku 1948 byl správní budovou knížecího velkostatku Folvark. Podoba budovy na obrázku je však již z počátku 20. století. O osvícenosti raškovických předků pak vypovídá jednoznačně to, že zatímco se jinde stávají ze škol hospody, zde se z hospody roku 1923 stala měšťanská škola a byla to první vesnická měšťanská škola na území tohoto okresu. Samozřejmě naše škola nevypadá pořád takto, ale byla přistavěna nová budova, tělocvična i kuchyně a zcela nově byla dostavena víceúčelová sportovní hala, která je přístupná i pro veřejnost. Památná místa. Na území obce se nachází tři kaple zasvěcené Panně Marii. Kaple z roku 1902 na hranici Raškovic a Skalice byla v letech 21 až 22 rekonstruovaná a roku 2003 znovu vysvěcena a je u ní posezení a studánka. V Adamkovi kapličky poblíž obecního úřadu rostou tři duby letní, jejich staří asi 330 let. Na budově bývalé měšťanky je pamětní deska občanům Raškovic padlým v první světové válce. Muzejní expozice dějinám obce Památník Raškovic byl otevřen v roce 22 a o selskou izbu rozšířena roku 23. Památník Raškovic. Stálá etnografická expozice historie obce. Památník Raškovic navázal svým programem a dokumentační činností na bohatou, více jak staletou tradici, spojovanou nejčastěji s místním rodákem Jaroslavem Ludvíkem Mikulášem. V celoroční programové nabídce najdete kromě stálé národopisné expozice vytvořené z darů zdejších obyvatel výtvarné, přírodovědné i historické výstavy. Programy inspirované zvykloslovným kalendářem a snahou přiblížit zejména mladé generaci každodenní život předků. Budeme velmi potěšeni, když navštívíte obec Raškovice, místo, kde historie i současnost splývají v jedno. Děkujeme za vaši pozornost. A moje podpustí je úplně stejná otázka, co nás čeká mládeži. Takže čeká nás vlastně krátké video, je to fotoprezentace. Tak video, to znamená, musíme dát režii prostor, takže se zeptám, kdo vám s videem pomáhal? Tak, musím říct, že na videu se určitě nejvíc podílela Terka, protože její veškeré fotky jsou vlastně focené jí a videa také točené. No to je výborné. A tak jako třeba co na to paní učitelky? No tak my jsme původně měli jiný plán, chtěli jsme natočit kratičký film, jenže kvůli časové tísni ohledně přijímacích zkoušek na to nezbyl čas. Paní Čeka byla sice trochu zklamaná, ale nakonec to přece jenom stojí za to. No tak doufám, že vám aspoň ty přijímací zkoušky vyšly, že to byla paráda a podíváme se na jejich video. Vás poprosím, tady se mi postavte a režie, prosím, video. Čeká nás další tým. Tentokrát přijeli z druhé základní školy ve Vratimově, a to na Datinské ulici. Takže já je poprosím, jestli se přichystají tady k nám nahoru.
Máte čas v klidu, stejně nahoře chystají vaši prezentaci. Já vám dám zase mikrofon. Zaujměte místo. Krásně nám ladíte k tomu znaku. Já myslím, že můžeme, režie, zkusíme to. Tak, dobrý den. Dovolte, abychom se představili. Já jsem Láďa a toto je Apolenka Eliška. No a rádi bychom vás seznámili s obcí, kde žijeme a chodíme do školy. Spolu s námi tuto prezentaci pomohli vytvořit naši spolužáci ze 7. B základní školy Datinská ve Vratimově. Vratimově město patřící do sdružení obcí Slezské brány. Najdeme ho mezi Průmyslovou Ostravou a Frýdkem Místkem. S rozlohou 14,2 km čtverečních patří ke středně velkým obcím. Naše město vzniklo již při kolonizaci Těšínska ve druhé polovině 13. století. Založení města je spojené se jménem Jana Baruta ze šlechtického rodu Barutů z Lužice. V 80. letech 19. století se zde staví továrna na celulózu. Tento vznik je důležitý pro rozvoj průmyslu na Ostravsku. V našem městě žije přes 7 000 obyvatel, v Vratimově tak středně velké město. Mnoho lidí je zaměstnáno v průmyslových odvětvích a také mnoho lidí dojíždí za prací do Ostravy anebo nedalekého Frýdku Místku. Průmysl ve městě má dlouhou tradici. Od 19. století byly ve Vratimově papírny. Teď už je nám připomíná jen budova bývalé kotelny a název ulice Buničitá. Zemědělství na území Vratimova má dlouhou tradici. Ještě před vznikem papírem lidé pěstovali na polích mnoho zemědělských plodin. V současnosti můžeme zemědělskou výrobu spatřit především na území Horních Datin. U paneláku v centru města roste památný 19 metrů vysoký dub tolerance. Uprostřed hřbitova pak máme ještě větší 25 metrů vysoký dub vzpomínkový. Krásnou lípu malelistou pak najdeme na ulici Na Příčnici. Je stará asi 125 let. Fauna v okolí Vratimova je bohatá. Okolí řeky Ostravice, nedaleký les Důlňák, to všechno jsou místa s výskytem nejrůznějších živočišných druhů. Kultura města Vratimova se soustředí především do okolí společenského domu. Najdeme tady kino Hvězda a sál, ve kterém se konají divadelní představení. Pořádají se zde také školní akademie a nejrůznější přednášky. Sídlí zde i městská knihovna. Ve společenském domě také probíhají plesy. V učebnách a místnostech se scházejí místní spolky a konají zájmové kroužky. Je zajímavé, že při rekonstrukci naší školy se stal společenský dům také našimi školními třídami. K našemu městu patří neodmyslitelně vzdělávání. Představím vám tedy školu, kterou navštěvujeme. Nová škola byla slavnostně otevřena 15. září 1957 a vyučování bylo zahájeno 17. září toho roku. Ve škole bylo zpočátku 10 tříd a byla tak malá, že stravování a tělocviky probíhaly na chodbách školy. Dnes je vše jinak. V roce 2016 začala škola procházet rozsáhlou rekonstrukcí a bylo dokonce přistavěno celé patro. Škola teď má moderní odborné učebny a dokonce multifunkční sál. Až se rekonstrukce dokončí, bude naše škola velmi moderní. V našem městě je ale školy více. K naší škole na Datinské ulici patří také odloučené pracoviště v Horních Datiních. Další základní školu najdeme v pěkné historické budově na Masarykově náměstí. V této budově sídlí i místní umělecká škola, kde chodíme hrát na hudební nástroje a zpívat. Ve městě je také dům dětí a mládeže, náš domeček z mnoha kroužky. Abychom nezapomněli na nejmenší děti, je zde také mateřská školka. Lidé v našem městě mají možnost strávit svůj volný čas sportovně.
Podle řeky Ostravice se vyne pěkná cyklostezka. Ve Vratimově máme také několik sportovišť. Tělocvičnu dateňské školy, místní sokolovnu a pro nás děti pěkné hřiště před domem dětí a mládeže. Nesmím zapomenout ani na bezvaletní koupaliště. Každý občan se tak může najít místo, kde si zasportuje. Stavebně zajímavé jsou ve Vratimově kostely. Nejpěknější a také nejvýznamnější kostel je farní kostel svatého Jana Křtitele od tamnější římskokatolické církve. Byl postavený v 19. století. Ve Vratimově je také kostel svatého Václava od evangelického sboru Česko-bratrské. Ten byl vybudován ve 20. letech minulého století. Ve Vratimově se narodilo několik známých hudebníků, například Tania Keurová, česká zpěvačka vystupujícím pod uměleckým jménem Tania, která v 80. letech vystupovala s kapelou Citron. Nikolas Gregoriadis se narodil 3.7.1981, učil se hrát na trumpetu na Janáčkově konzervatoři v Ostravě, dále studoval na JAMU v Brně, hraje na trumpetu ve skupině Krištof. Děkujeme za pozornost. Prezentace je za námi a my zase musíme dát prostor režii, takže chci slyšet, co nás čeká, nás diváky, teď. No, teď bude video, takže... Teď bude video. Ano. Takže čeká nás video, dobře. Já se zeptám, kdo to video připravoval? No, pochybuju, že některý z žáků naší školy by byl schopný toto video vytvořit. Proto nám z vytváření videa pomáhali naše paní učitelky. Ovšem do vytváření se zapojili samozřejmě i žáci, konkrétně k dabování a potkám, co jsou ve videu. Dobře, děkuji. Já myslím, že je to vyčerpávající odpověď. Určitě se zase vezmu mikrofon. Vás poprosím, ať se postavíte, ať všichni vidí, či video se bude pouštět. A režii prosím o video Vratimov, základní škola Datinská ulice. Já jsem Vláďa a tohle jsou moje spolužečky ze 7B a Polinka a Eliška. Pojďte společně s námi na procházku kolem významných míst našeho města Vratimov. Je, to bude nuda. Nepůjdeme raději do kina? Ne, ne, pojďte pěkně na procházku a nebojte holky, myslím, že to bude zajímavé. Takže zavřete oči a přineste si o 500 000 let zpět. A pojďte za mnou, projdeme se Vratimovem tak, jak ho možná neznáte. Trošku se stišme, ať slyšíme, co říkají naši herci. Co to bylo? To byl jenom mamut, ale tohle jsou naše bludné palvany. Přinesli je k nám kontinentální ledovce až ze Skandinávie. Jsou to žulové magmatické horniny a pokud chcete, můžete je obdivovat tady před školou na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka nebo třeba ve Strži ve Vratimově. Schválně, jestli je příště poznáte. Teda, to je opravdu zajímavé, ale pojďme honem dále. A prosím, už nás neděs. Nebojte, jen se posuneme o pěkný kus v čase. Je, tak konečně jdeme do toho kina. Ještě vydrž, chci vám něco ukázat. Kulturní středisko známe, tak si zajdeme alespoň na výstavu. I když jak vás znám, určitě vymyslíte jiný program. Nás bude zajímat historie. Když si tu podle pověstí stál klášter, který prý měl tajnou chodbu, která vedla až na zámek v Klučicích ve válečných dobách, prý chodba sloužila jako úkryt. Klášter se dle pověstí měl jednoho dne propadnout do země. Přestaň nás strašit. Babička mi vyprávěla, že tady v 60. letech stál pěkný statek zvaný Sedlaříku. A to už je jiná historie Vratimova, ta zemědělská. Lidé pěstovali nejrůznější plodiny na místních polích. Ano, zemědělství a odtud další ze symbolů na znaku Vratimova.
Radlice. No vidíte, holky, jak je ten Vratimov zajímavý a vy jste mi nevěřili. A jsme tady. Tady to přeci všichni známe, co je tady prosím tě zajímavého. A já asi vím, tady přeci stály vratimovské papírny. Papírny byly pro Vratimov moc důležité. Přivedli zde totiž většinu původních obyvatel, kterým celých 100 let dávali práci. Továrna fungovala v letech 1883 až 1983. Aha, takže odtud je na znaku našeho města ten list bílého papíru. Musela to být ale pěkná dřina pracovat v takové továrně. Zpracovat dřevo ze stromu do listu papíru totiž není žádná legrace. To víš, že to nebyla lehká práce, ale když budeš ode dneška procházet kolem, můžeš si tady papírny alespoň představit. Přesně na těchto místech, ale nemáme moc času, musíme pokračovat. Jdeme, holky! Tak, a to jsme toho nestihli představit kamarádům ani polovinu. Nezbývá, než k nám přijet, ať už vlakem nebo autobusem. A nejlepší je to stejně na kole po naší skvělé cyklostezce. Tak přijďte, budeme se moc těšit a věřte, že Vratimov je zajímavé město. Ahoj! A pěkně se posaďte, protože nás čekají další prezentace, ještě nám zbývají dvě a čas nám rychle běží. Myslím, že bych to měla vědět. Víte to, kdo bude na řadě? Morávka. Je to tak? Ano, pánové jsou nachystaní, jenom to nechtěli dát znát. Už to chcou mít za sebou, takže pojďte. Já jim zase předám mikrofon. Jak vidím, jsou dva, to znamená, že třetí čeká někde v režii a bude na váš pokyn. Ne, jste jenom dva? Tak zkuste nám to říct, jak to, že jste jenom dva. No, původně jsme měli být tři, ale ten třetí se na to tak trochu vykašlal. To je kamarád teda. Mhm. Takže sami dva jste připravovali prezentaci? Jo. Zkusíme spustit prezentaci. Takže, já jsem Martin Bujo. A já Fabio Napoleone. A společně jsme vám přišli představit naši obec Morávka. Tak, pár základních informací. Naše obec je vklíněna mezi masívy Travného a Slavíče. Leží ve výšce 520 metrů nad mořem a rozkládá se na obou březích stejnojmenné řeky. Obec je zařazena do CHKO Beskydy. V současnosti zde žije asi 1050 obyvatel. S rozlohou 8735 hektarů je největší obec v Moravskoslezském kraji a v republice je na 22. místě. Nevíme přesně, kdy obec vznikla, ale první zmínky už o početné osadě Morávka jsou datovány do roku 1615. V roce 1939 po obsazení Československé republiky nacisty převáděli obyvatele Morávky vlastence přes hory do Polska. Během války našlo v kopcích obklopujících Morávku útočiště několik partizánských skupin. Ta nejznámější je Wolfram. Členové této partizánské skupiny vybudovali v Travném bunkr, který tam můžeme nalézt dodnes. Největší a nejvýznamnější akcí je Festival sněhu. Ten zahajujeme vždy nejbližší sobotu k 14. prosinci závodem Travný trek jako uctění památky obětí Stanného soudu, který se konal v tomto datu roku 1944. Největší událost je koncert, který proběhne v rámci vrcholu Festivalu sněhu. Loni pozvání přijal Čechomor. Festival sněhu je zakončen vrázání morény. V minulosti se na Morávce nacházelo základní školy několik. V dnešní době již máme jenom jednu. To je ZŠ a MŠ Morávka. Jedná se o 9letou základní školu, na které studuje cirka 110 žáků plus 50 dětí v mateřské školce. Na Morávce byl několikrát zaznamenán pohyb vlků, medvědů a rysů. Máme zde bohaté zastoupení středoevropské flory, například buk, jedle, jeřáb obecný, kostřava tmavá a psineček alpský. Mezi významné osobnosti patří Venuše Štefková, pamětice a přímá účastnice Stanného soudu v roce 1944.
Josef Bystřičan, kněz a spisovatel, profesor Jan Loriš, profesor na Univerzitě Karlově, Josef Kaňok, obecní kronikář a Miluše Březinova. Tady máte i obrazy. Na Moravce byla mezi lety 1961 až 1967 vybudována nádrž na pitnou vodu. Jedná se o první sypanou hráz ve střední a východní Evropě. Celkový objem nádrže je 12,1 milionu metrů krychlových a rozkládá se na 80 hektarech. Přehrada prošla v letech 1997 až 2000 rekonstrukcí. 6. května 2000 byl spatřen stovkami pozorovatelů zářivý superbolid. Byl jasný jako minus 18 absolutní magnituda. Jednalo se o meteorit o rozměrech 1 metru vážící téměř 2 tuny. Tento meteorit byl před dopadem roztříštěn na 35 kusů. Tyto kusy dopadly převážně do katastru naší obce. Z 35 kusů bylo nalezeno pouze 7. 3 jsou ve vlastnictví Národního muzea a kopie těchto odštěpků jsou vystaveny v naší obecní knihovně. Cena 1 gramu meteoritu Moravka je 270 euro. Tak, to bude z prezentace všechno. Všechno se nám tam nevešlo. Pokud chcete vědět víc, můžete navštívit přímo naší obec nebo si více informací zjistit na obecních stránkách. Děkujeme. My taky děkujeme za prezentaci a já se jako tradičně ptám, co nás bude teď čekat. Teďka bude krátké pozvánkové video, bych to skoro řekl. A tohle video připravoval kdo, kluci? Celá naše třída a společně s paní učitelkou. A kdo byl ten úplně iniciátor, který vymyslel námět? No, původně jsme to chtěli úplně jinak, ale vmyslela se do toho paní ředitelka a bylo to. Tak vždycky je někde něco, co si budem povídat, že jo? Nějaký kostlivec ve skříni. Tak já myslím, kluci, zkusíme spustit video, pojďte se mi tady postavit, ať vidíme, od koho to je. Já si vezmu mikrofon a video Základní školy Moravka se může spustit. Dámy a pánové, vítejte v naší obci Moravka v Moravskoslezských Beskydech. Naše obec je s rozlohou 9000 hektarů, největší v kraji, ale žije zde pouze 1200 obyvatel. Dominantou obce je vodní nádrž Moravka, která vznikla v 60. letech 20. století na shromažďování pitné vody a ochranu před povodněmi. Koupání v ní není povoleno. Návštěvníky naší obce a zejména milovníky koní zveme k projížďce do některého z malebných údolí Moravky. Turistika je vhodným sportem jak pro dospělé, tak pro děti i seniory. Turisty lákají především výstupy s cílem. Těmi mohou být horské chaty na Slavíči, na Kotáři, na Bílém kříži či na Prašivé. Naše obec vznikla v roce 1615 podél horního toku řeky Moravka. Po druhé světové válce došlo k výraznému snížení počtu obyvatel z 4000 na dnešních 1200. Původní bunkr v Travném vybudovala partizánská skupina Wolfram v roce 1944. Za video
Můžete se posadit. A blížíme se pomalu k závěru. Já ještě než pozvu poslední soutěžících, tak bych chtěla se za nás, za všechny, kteří možná za to můžou a možná nemůžou, se dlištím omluvit, že se stala tahle věc, že přijeli pozdě, nemohli to vidět od začátku. Já mám pocit, že se s těmi autobusy nějak pereme každý rok, že vždycky nám někdo někde zůstane a zapomene. Já doufám, že už se to zlomí a že bude všechno v pořádku, takže ještě jednou se omlouváme a zvu ze základní školy žáky ze Sedlišť. Pojďte nahoru. Dobrý den, nejprve bychom se vám chtěli představit. Já jsem Terka. Já jsem Petr. A já jsem Bára. Přijeli jsme k vám z jubilní Masarykovy základní školy Sedliště. A chtěli bychom vám něco povědět o naší obci. Naše obec se nachází v kraji Moravskoslezském v okresu Frýdek-Místek a status obce je obec. Současný starosta je inženýr Jaromír Krejčok, katastrální výměr je 9,91 km čtverečních, počet obyvatel je 1594 a poštovní směrovací číslo je 73936. Naše obec se nachází tam, máte to tam napsané, a naše nejbližší město je Frýdek-Místek. Naše obec je taky rozdělena na části, například Amerika je pojmenovaná podle toho, že je odlehlá část, hraničí s Lískovcem a Frýdek-Místkem. Kvůli její odlehlosti se říká, je daleko jak do Ameriky. Černá zem je pojmenovaná podle typické černé orné půdy. Na černé zemi je také bezrušová vyhlídka, která je pojmenována podle toho, že zde pobýval Petr Bezruč. Datinka pramení pod Bruzovickým kopcem a protéká obloukem naší obcí. V místě, kde se vlévá do Ostravice, se říká v Datyni. Dědina v dědině je název středu obce. Kuty je hranice s Kaňovicema. Kvůli zeměpisné polohy jsou v koutě vesnice. Mlzáky vůbec nejstarší osada Sedlišť. Panuje mnoho legend a domněnek, proč se takhle jmenuje. V Mlzácích je také místo, které se jmenuje Vlčí jáma, kvůli toho, že zde lovili vlky. To souvisí s tím, že na 100% v Mlzácích chovali ovce. Rýněnka je pojmenována podle toho, že voda protéká rýnkou neboli drážkou a je zhotovena z kmene stromu. Stavy byly tam kdysi rybníky a rybník se jinak řekne stav. První písemná zmínka o Sedlištích pochází z roku 1305. V dokladech z roku 1450 je obec uvedena jako soukromý šlechtický majetek. Nejvíce rybníků bylo právě v Sedlištích. Bylo jich zde 7. Název obce může být odvozen od polohy středu obce. Sedliště se nacházejí mezi dvěma kopci. Kombinace zlaté a modré barvy na znaku vyjadřuje historickou vazbu obce k Frýdeckému panství a Těšínskému knížectví. Potok Zlatník pramení v kapli pod kaplí na Mlzácích. Protéká dále Datinským lesem do Václavic a do Šenova. Jistě zpozorníte, když se dozvíte, že se mu dříve říkalo Zlatá jáma nebo Zlatý důl. Někteří si myslí, že je to kvůli množství zlatě zbarvených kamínků v potoce. Není to ovšem zlato, ale slitina kovů. K potoku Zlatník se také váže legenda. Za dob roboty, kdy se sedlišský chalupník vracel domů od báby kořenářky, když přeskakoval potok, tak do něj uklouznul.
V něm našel zlaté mince, za které nechal uzdravit svou... svou ženu. Ale tu noc hrozně moc pršelo a proto zlaté mince už nikdy nikdo nenašel. Protože v naší vesnici se kdysi bavili a baví se tam i teď, máme zde příklady zábavy v sedlištích. Kdysi to byly zábavné tance v krojích, plesy, myslivecký a obecní a častá návštěva kostelu. Dnes zde máme různé druhy plesů, obecní, školní a sportovní, letní slavnosti, pouť a fotbal, dětské slavnosti, drakiáda a karneval, uzenáři, to je skupina sedmi mužů, kteří pořádají různé akce, hasičské dny, den dětí a Bezdukšova vyhlídka, kde se pořádají různé letní akce a lampionády. Barokní sochy Jana Nepomuckého a Panny Marie se nachází u kostela Všech svatých. Vyhlídka Petra Bezruče. Původně zde měl být Petr Bezruč pohřben, ale nakonec z toho sešlo. Místo toho se zde postavil pomník osvobozené půdy. A aby jsme věděli, co to je, tak pomník osvobozené půdy je na základech vybudovaný kamenný orný pluh, který znázorňuje osvobození půdy od roboty. Památník padlých za první a druhou světovou válku se nachází u budovy školy. Je na něm napsáno těm, kteří se už nevrátili a oběti nacistické okupace roku 1939 až 1945. Dále bychom vás chtěli pozvat do našeho kostela, ale pan farář natočil rozhovor, u kterého mu nejde moc rozumět, tak vás poprosím, abyste se trošku stišili. Teď na to klikni. Teď nám pan farář poví zajímavosti o kostelu. Tak nejdřív jsem se představil, jmenuji se Pavel Motyka, jsem tady už 17 let v Sedlištích, moc se mi tady líbí. Za 17 roku si člověk tak zvykne na lidi, že mu připadá jako jedna velká rodina, takže vás mám moc všechny velice ráda. První zmínka kostela tady na tomto území už jsou v roku 1306. 1305 možná, takže já si tak myslím, že to už je třetí kostel tady v pořadí. A tento je z roku 1638. Já jsem si všiml, takže je postaven v barokním slohu. O tom svědčí malby třeba tady na boku, nebo hlavní oltář, boční oltáře, kazatelna, křtitelnice. V roce 1865 byl trošičku přestaven. Byla postavena věž ke kostelu. A v roce 2012 jsme ho opravovali. Oprava stala necelých 6 milionů. V té době je nová střecha, zrestaurovaný interiér kostela, stěny, strop. My moc děkujeme panu faráři, že nám o kostele něco pověděl. A na těchto fotografii, které jsme fotili, naši spolužáci, můžete vidět, tady dole na té první můžete vidět kostel Všech svatých, poštu, muzeum, knihovnu. Vedle má pan farář faru a u kostela většinou parkuje. Nad tím můžete vidět zblízka kostel Všech svatých. Vedle kostela můžete vidět nově opravenou hasičskou zbrojnici. A úplně poslední obrázek můžete vidět obecní úřad. Kolem roku 1830 díky Františkovi Fotíkovi se v Sedlištích zřídila takzvaná pomocná škola, ale neměla vlastní budovu, takže se vyučovalo v hospodě. Za pomoci Josefa Fotíka se dědinské zastupitelstvo rozhodlo, že se postaví budova školy. Prvním učitelem na ní byl Ignác Burel a učil zde od roku 1861. I když jsme
malá obec, nacházejí se u nás různé firmy. Například firma Quality Dent SRO, která opravuje a prodává zubařská křesla. Dále BD Stav, který staví byty a domy. A Miketa, která vyrábí ponožky a je na trhu už od roku 1991. V naší obci taky sportujeme, tak tady mám pro vás nějaké příklady. Například je to fotbalový klub TJBD Stav Sedliště, zbor mladých hasičů, kteří pořádají hasičské soutěže a také se jich účastní, tenisový kurt a hřiště s umělou trávou, které jsou nově zřízené a jsou dostupné každému, a fichtlka, což jsou závody na motocyklech Java, starých motocyklech Java, a jezdí se tam ve čtyřech kategoriích. U nás v obci jsou také spolky, například Sbor dobrovolných hasičů, Český zahrádkářský svaz anebo Včelařský spolek, který je u nás velmi oblíbený a nějaké úspěchy v něm máme. Než mi odejdete, tak moje úplně stejná klasická otázka, již po osmé, co nás čeká v druhé části? To je by video, které je formou pozvánky do sedlišť. Je takové trošku vtipnější a no, to asi všechno. A aby jsme ještě trošku času získali, tak kdo připravoval toto video? Tak my s Terkou jsme vymysleli text a dále nám pomáhali deváťáci. A tak teda to už vím, kdo pomáhal. A měl někdo něco proti? To se tady často dozvídáme. Nikdo nic. Výborně, ti se mají. Dobře, tak já vás poprosím, postavte se mi tady. Myslím si, že v režii jsme přichystáni a čeká nás poslední video dnešní soutěže. Sexy. Vítáme vás. Dnes bychom vás chtěli pozvat na rodinný výlet po sedlišti. Tady máme naši největší chlubu, kostel všech svatých. Naší první zastávkou bude Bezručová vyhlídka. Tam skládal své básně Petr Bezruč. Určitě pochopíte, odkud bral inspiraci. Bezručová vyhlídka? Tady. Na záda. Tady je naše první zastávka na Bezručové vyhlídce. Zde máme sedliště jako na tlaky. A je to super místo na fotky. Což mi připomíná, že už se fotky dala na Instagram. Tato kaplička je zasvěcená paně Marii. Tohle místo je parádní pro páničky a jejich pejsky. Máš ráda psy? Zbožňuju psy. A víš o tom, že v sedlištích je psí útvoj? Opravdu? Já nevím, co mi to tu zavází. Víš, to patří k tomu stromu. On má přes 100 let a proto je chráněn. Ty to omělem, ale nahrávám. Good luck. Jo. Teď tohle místo určitě všichni znáte. Odedávna se vedou rozepře, jestli je Ryněnka sedlická nebo Václavská. Nejlepší bude asi kompromis. A co se napít? Je určitě chutná, co? To jo, úplně svěží. Víš, už chvíli je tahle voda nepitná. A já se těšila, že si dopustím flašku. Barčo, kde jsi? Já už mám hlad. Nám pěkně vyhlédlo. Mňam, kuřecí smažený zbízek. Děkujeme za zhlédnutí a pokud se vám toto video líbilo, dejte like. A nezapomeňte, že my a naše obec jsme sexy. Děkujeme, posaďte se.
Tohle bylo poslední video našeho druhého B bloku, druhého stupně základní školy. Teď je tam nejhorší chvíle, která je, že to budeme napnutí, kdo teda získá ty první tři místa. Poprosím, aby se odebrala do zákulisí a pěkně to tam vyřešila, protože opravdu to nebudou mít jednoduché. Všechny videa byly zajímavé, všechny příspěvky i prezentace byly zajímavé. Tak a vy zůstáváte sedět, protože my pro vás máme na tady tuhle chvilku připravený program. Než ale spustíme ty daná videa, které vás čekají, tak jsem vás chtěla někam pozvat. Je to pozvánka internetová, což by vás trošku mohlo zajímat, protože přece jenom ten velký čas, který trávíte, je většinou na tom internetu a na Facebooku. Já už jsem to zmínila na začátku a to, že jsme s panem Liskem asi tak během 14 dní minulých spustili nové facebookové stránky Slezské brány. Jmenují se Kultura Slezské brány, jak můžete vidět tady na banerech. A je na nich možno najít různé kulturní a společenské akce celého regionu Slezská brána. Já chápu, že teď momentálně se vám možná někde oči převrátili a řekli jste si, jo, nějaké kultury mě nezajímají, ale je faktem, že ten Facebook už teď mají i vaši rodiče. Schválně. Druhá skupina, jsem zvědavá, co bude, jaký bude rozdíl mezi tou první. Kolik rodičů má Facebook? Zkuste zvednout ruce. Jo, nemusíte se stydět, nikde se to nenatáčí, nikdo to neví. Dobře, a je tady někdo, kdo ví, že má jeho babička nebo děda Facebook? Přesně jsem čekala tady tohle, ano, i u té první skupiny to tak bylo, přesně tak. Posunuli jsme se a prostě naši rodiče jsou na Facebooku, pozor, nedávejte si je vždycky do skupiny, nemusí vědět všechno, ale jsou tam i prarodiče a právě proto je moje pozvánka. Já vás tím prosím, vyzývám. Řekněte jim, že máme facebookové stránky, protože právě oni by mohli najít tu svoji kulturu, která by je mohla zajímat a mohli by nám dát, tak jak v minulém příspěvku, nějaký ten like. Takže to je moje pozvání na facebookové stránky Slezské brány a teď už prosím z režie video z minulých ročníků soutěže Křížem krážem Slezskou bránou. Ve čtvrtek 29. dubna roku 2010 se v sále Domu dětí a mládeže ve Vratimově sešlo 9 soutěžních družstev, složených z žáků základní školy regionu Slezská brána. V doprovodu svých učitelů a poradců z řad seniorů jednotlivých zúčastněných obcí zde změřili své znalosti formou vědomostní soutěže, týkající se dějin a současnosti Vratimova, Šenova, Paskova, Václavovic, Řepiš, Sedlišť, Žabně a Kaňovic. Takové vyvrcholení celé té akce, kdy všichni ti, kteří tady dneska soutěží, připravovali velmi dlouhou dobu informace. Role moderátora připadla na populárního Romana Pastorka, známého především z televizního pořadu pro děti a mládež Bludiště. Mezi diváky nechyběli zástupci vedení jednotlivých škol a obcí. Na regulérní průběh soutěže dohlížela tříčlenná porota v čele s předsedou regionu Slezská brána Rostislavem Kožušníkem. Vedle mě sedí, teda stojí ještě jeden pán, kterého rovnou pozveme ke mně a učí na můj mikrofon, protože se jedná o místostarostu Vratimova, pana Ivo Kičnera. Děkuji za slovo, já vás taky jmenem města Vratimova, vítám zde v domě děti a mládeže v Vratimově. Myslím si, že ještě musím říct jednu věc, že vlastně škola, která je z dané obce, si nemůže vybírat otázky vlastně z té dané obce, ale z těch ostatních, to asi víte. Tak já musím v prvé řadě poděkovat Domu dětí a mládeže, protože tak krásnou akci jsem viděl naposledy v televizi, byla to soutěž Bludiště a tady to je v podstatě, bych řekl, ještě daleko lepší. A jsem velice nadšen s tím, co se tady podařilo udělat a při té práci s těma dětma, že se podařilo dostat do nich ty vědomosti, to znamená, že vezmou své rodiče, své prarodiče a obejdou tady okolí a budou vědět, co kde ve vedlejší vesnici je. V dnešních lidí se tyhle ty věci jakýmsi způsobem vytrácejí a lidé cestují po světě, létají do zámoří, ale neznají většinou ani historii vlastní obce, natož sousední. Václavovice za 3 body. Zjistíme, co na to náš milý počítač.
A je to v pořádku, podle čeho dostala Rininka své jméno a které pověsti se k ní vztahují? Pověď alespoň jedno. Víc ještě ne, určitě, co to je za otázku? Je tam pověst, že za 30-leté války tam bojovali Švédi a oni jsou tam zakopáni. Pojďme se podívat na odpověď. Portál souhlasný pokyvu, já souhlasím taky a máte další 3 body. Takže já si přeju, aby takové akce nasledovaly a aby bylo jenom co nejvíc. A děkuji organizátorům, kteří velice pěkně všechno připravili a víc takových akcí. Co se mi na tom líbí, je to, že vlastně děti spontánně získávají informace o historii v jednotlivých obcích a ve městech a věřím, že budou tyto informace o historii předávat i dále svým vrstevníkům a tak se vlastně zachová nějaká kontinuita toho vědění, co bylo kdysi a co je vlastně té. Komu je zasvěcená kaplička v Kaňovicích? Svatá Henrika. Svatá Henrika, říkáte, pojďme se podívat na odpověď. A myslím si, že není pochyb o tom, že máte někde další 3 body. Děti všechny byly velmi zaujaty soutěží. Taktéž i dospělí hosté, kteří jsme tady byli. Myslím si, že to splnilo svůj účel. Soutěž byla připravena velmi precizně a můžeme jenom poděkovat. Paskoze, nebo patrona, jaké profese představuje socha svatého Floriana v Paskově? Patrona všech hasičů. Že by to byli hasiči. Podíváme se na to a je to naprosto správně. Gratulace, Jarka! Tak já jsem nadšen podobně jako starostové, protože ta akce má úroveň skoro toho, co vidíme v televizi. A to je to, co děti berou, to je ten svět, kterým oni žijou, který berou. A myslím si, že si uvědomí, že je fantastické, že najednou se na něho nemusí dívat jenom do televize, ale že si ho můžou zažít a dokonce se potom ještě na ně podívat do televize. Tady se také ukázalo, že některé akce mají možnost se zorganizovat právě až tehdy, když se ty obce spojí. Že kdyby do toho chtěla jít nějaká jedina, tak se jí to nepodaří. Co je to plavý štítnatý a kde ho všechno my najdeme? Mám větší zemi. Plavý štítnatý, co to může být? Tak poprosím seniora a někoho ze Žabně, aby se přihlásil, ať víme, komu dát nějaká rostlina, říkáte. Je to přesně tak, je to krásný rostlinitelné ze Šenovských vypůjků Košťálovské. Vratimov a okolní obce, tedy obce regionu Slezská brána, mají velmi krásné okolí. Stojí za to ho využít, poznat, hlavně k takovým těm procházkám na kole nebo pěšky, což si myslím, že nám všem té rozmazlené civilizaci chybí ten pohyb. Takže jsem všemi 10 pro to, aby se v těchto akcích pokračovalo, aby jsme ten svůj region a to své nejbližší okolí a opravdu dobře poznali. Organizačně se na akci podíleli pracovníci Domu dětí a mládeže a technicky celou akci připravili pracovníci Centra dětské komunikace ve Vratimově. I když kapacita sálu byla omezena, nikdo nepřišel zkrátka. Celou akci bylo možno vidět na internetových stránkách města obce Živě. Přímý přenos připravili členové televize ABCD, která je součástí Centra dětské komunikace ve Vratimově. Já bych chtěla poděkovat všem, hlavně soutěžícím, kteří se zúčastnili této soutěže. Bezvadně se připravili, děti všechno uměli, všechno znali, až jsme se báli, že nám vyberou a maximální počet budou úplně všichni. Chtěla bych poděkovat taky seniorům, kteří dětem pomáhali, i těm, kteří nefungovali dneska jako poradci, ale kteří fungují v celém projektu a kteří s dětmi spolupracují vlastně už rok a půl. A samozřejmě vedoucím týmu, kteří jsou naprosto úžasní a s dětma chodí na procházky a sbírají různé informace a chodí na workshopy a učí se nové věci, to taky není samozřejmě. Po vyrovnaném boji zvítězilo za první stupeň družstvo základní školy Žabeň a v kategorii žáků druhého stupně družstvo základní školy Šenov. Vítězná družstva spolu s jejich spolužáky čeká v červnu 3-denní výlet do Prahy. Děti se učí mluvit, poznávají své místa, kde bydlí, žijí, chodí do školy a zároveň ukazují všem ostatním, že tak i tohle se stane, nevadí?
A už nám jde další video, nevadí, já jsem chtěla ještě říct, že to jsou naše začátky, takže se dobře dívejte, protože je tam spoustu těch, co s námi stále vydrželi, co se stále v dobrovolném svazku obcí drží, jako třeba pan starosta Řepišť Rostislav Kožušník, byla vzhlédnutí paní ředitelka Domu dětí, určitě jste poznali paní ředitelku z dolní školy na Masarykovém náměstí ve Vratimově a viděli jste tam seniory. Ty babičky a dědečky, kteří tam byli radit. A představte si, že oni byli tak nadšení, že si sami chtěli soutěžit a hrát taky. Takže jak vy odejdete domů, tak my to tady zase přechystáme a odpoledne přijdou právě oni a oni budou už pátým ročníkem taky prezentovat svou obci a soutěžit jako vy. Takže musíme říct, že to je úplně báječné a že se s námi drží celých těch 8 let už na Slezská brána, takže já další video poprosím. Kdo mě ve Vratimově konal druhý ročník vědomostní soutěže Křížem krážem Slezskou bránou, která je určena pro žáky základní školy regionu Slezská brána. Dlouhodobým záměrem pracovníků realizačního týmu, kterým je Dům dětí a mládeže ve Vratimově, je poutavou formou za pomocí moderních audiovizuálních prostředků probudit zájem žáků o historii a pamětihodnosti zdejšího mikroregionu. Finanční prostředky na realizaci poskytl region Slezská brána z dotačních titulů Moravskoslezského kraje. Soutěž byla velice profesionálně připravená a myslím si, že byla i poutavá, to znamená, nebylo potřeba mít pouze jakési faktické znalosti, ale je tady vidět, že ve školách, na Domě dětí a mládeže, ale i v rodinách už ty děti se tady v okolí pohybují. Jinými sebou přivezli fanoušky, kteří fandili hlasitě, že nikdy nebylo slyšet ani vlastního slova. Na stěně jedné nové kapličky z roku 1990 se nachází takzvaná modlitba lesa. Co se s tím dá dělat dál, tak samozřejmě odpovídá se těžko, protože jestliže se to dotáhne tam, kde my se máme učit z televize, tak už vlastně to musíme tahat skoro bez ní, ještě dál než té televize. To je prostě něco fantastického, co se tady stalo. Ale myslím si, že to dál jde dělat. Jednak je na to rok a jednak už tady padla jedna otázka, kde se to může trochu posunout, a to vyjet z toho Vratimova do jiné vesničky. Měli jsme se s tím, že nic neumíme, děti měle překvapily, takže to ten kladně. A já s tím musím souhlasit, je to tak. Myslím si, že znalosti dětí jsou skvělé, i když samozřejmě musí se to přizpůsobit tomu, co se učí, ale myslím si, že to je paráda takové záležitosti, prostě pořádat. Technika jde dopředu, jak je vidno, a nároky na otázky jsou taky stále vyšší, takže opravdu má to čím dál lepší úroveň. Jak se jmenuje kostel, typický svou moderní architekturou? Jeho základový kámen byl posvěcen v roce 1995 v Olomouci. Myslím si, že to bylo velice, velice příjemnou a milou formou prezentováno to okolí a že zvítězili ne možná ti, kteří nejvíc věděli, ale ti, kteří byli připraveni, ti, kteří měli sebou třeba nějakého seniora, který věděl na otázku, kterou oni nevěděli. Bylo to obdivuhodné, naprosto. Jen to zorganizovat, spousta práce, spousta úsilí. No, klobouk dolů před organizátory. Když se podíváte na bodové hodnocení, tak jasně vidíte, že za druhý stupeň je vítězem dnešní soutěže kdo? Je to družstvo základní školy Šonov. A hlavní cenu věnoval Dům dětí a mládeže ve Vratimově. Mohli jsme si to dovolit v rámci projektu Centra dětské komunikace. A naše vítězné týmy i se svými seniory, se svými poradci pojedou v červnu na výlet na pražské kvadrienále. Snažili jsme se udělat soutěž trošku pestřejší než loni. To znamená, že součástí nebyly jenom otázky v podobě textu, ale i v podobě videa. Což mnozí soutěžíci i fanoušci si velmi chválili, moc se jim to líbilo. Na soutěž jsme se připravovali asi 2 týdny. Měsíc. Pomáhala nám hodně paní Čelka Valová. Byl to vlastně její nápad, přihlásila nás do této soutěže.
Zvítězství máme obrovskou radost a na zájezd do Prahy se hodně těšíme. Já bych chtěl říct, že druhý ročník téhle soutěže zase posunul celou tu laťku nahoru. Já už jsem si chvilkama připravil jako v televizním Bludišti, jak co se týká vlastně kvality celé té přípravy, tak toho stvárnění a všeho. Mělo to úžasnou atmosféru, diváci vytvořili neskutečnou kulisu, no a věřím, že i to multimediální pojetí celé soutěže je velkým plusem a že možná o to lákavější je pro děti přihlásit se do soutěže a zkoušet obojovat krásy Slezské brány. Takže doporučuji a budu se těšit samozřejmě zase za rok na shledanou. Z Vratimova Veronika Šarajová. Tak to byl druhý ročník. A já bych chtěla taky k tomu něco říct, protože každý ročník, jestli můžu kluci poprosit, každý ročník byl něčím jiný. Vždycky jsme to chystali tak, aby jsme neopakovali se pořád stejně a tenhle ročník zrovna byl o fandění. Tam si všichni připravili různé plakáty a masky a potom fandili svým týmům, takže já bych to teď trošku chtěla zkusit, protože nás čeká za chvilku vyhodnocení. Když by vyhrál třeba, já nevím, Vratimov, jak byste fandili? Ukažte, Vratimováci, jak umíte fandit? Slabé. Druhý Vratimov. Co? Máme tam dvě základky. Bude to to samé? Špatné. Dobře, jakou máme další obec, která tady byla? Co? Višnělhoty tu byly? Byly, že? Morávka? Ne? No! Tak, kdo dál tady byl? Sedliště, přijeli trošku později, ale fandí umí. No a jak byste fandili úplně všem, co? Zkuste to, zkuste se vyhecovat a prostě jim zatleskat, protože byli úžasní. Já si myslím, že porota pomalinku už bude nachystaná, protože už se mi tam otevřely dveře. Zjistí mi to Věrka. A myslím si, že budeme vyhodnocovat, protože dnešní den se blíží, nebo dnešní dopoledne se blíží ke konci. Ne. Takže to bylo tak těžké, já teda vůbec jim to nezávidím. Kluci, poprosím, doufám o poslední video a budeme vyhlašovat. Května se v Paskovském kině konal pátý ročník vědomostní soutěže žáků základních škol regionu Slezská brána, kterou její tvůrci Michála Bělohlava a Petr Macura příznačně pojmenovali Oblíbené každoroční měření sil má od počátku finanční podporu svazku regionu Slezská brána a letos nově i místní akční skupiny Slezská brána. Region Slezská brána zpracoval projekt a místní akční skupina to má jako jeden ze tří pilotních projektů, kterými si testuje rozdělování peněz, které by mělo v období 2014 až 2020 probíhat po celém území regionu Slezská brána. Nejnovějším přírůstkem mezi obcemi Slezské brány je Svjadnov, který leží v těsné blízkosti Frýdku Místku. Organizační stránku věci si tradičně berou za své pracovníci Domu dětí a mládeže ve Vratimově a roli moderátora již druhým rokem přijal výtečný Martin Jakůbek. Jdeme dál. Svůj hlas otázkám propůjčil dlouholetý hudební redaktor Českého rozhlasu Ostrava pan Václav Bělohlavý. Já jsem velmi rád, že jsme mohli vytvořit podmínky pro páté kolo soutěže vědomostní, protože si myslím, že to je takový důležitý krok k tomu, abychom si uvědomili, v jak krásném prostředí žijeme, kde všude můžeme zajít a nemusíme přitom někam daleko letět za moře, ale že v blízkosti na obci se nacházejí moc krásné oblasti. Soutěžící si sebou každoročně přivážejí kamarády, spolužáky, kteří vyzbrojeni transparenty a vlajkami příslušných obcí dotváří tu správnou soutěžní atmosféru. Na regulérnost soutěže dohlíží porota složená z představitelů obcí, zástupců pedagogů a nechybí ani aktivní seniori. Hlasování probíhá pomocí elektronických hlasovacích zařízení, takže o správnosti není potřeba diskutovat. S vědomostmi dětí jsou organizátoři nadmíru spokojeni a potvrdilo se, že cílevědomá dlouholetá práce přináší své ovoce. Právě ta dlouhodobost řeší podstatu sociologickou a problematickou tohoto regionu. Vnímání regionu vlastními lidmi, jeho
pozitivní vnímání, to, co tady je. Víte, to jsou třeba malé věci, malé příběhy, ale jsou tady a máme jich také a nemusíme se za ně stydět. A ty děti, když už to absolvovali 5 let, už to v nich zanechává stopu. Vítězové obdrželi hodnotné ceny, jejich součástí byl autokarový výlet po regionu. Z Paskova Eva Ilková. Není video, není moderátor, hrozné. No, tak jsem tady. Protože porota to má tak asi s vámi těžké a není schopna ještě dostat toho konečného usnesení, tak přišla teď pozvánka ode mě. A čím to asi bude, že se nemůžou rozhodnout? Co myslíte? No, já si totiž myslím, že je mezi vámi neskutečné množství talentů, že se vám to povedlo, a že je škoda, že ty talenty jsou takhle schované, že prostě nemůžou někde vyjít na povrch. A já bych vám nabídla, kde můžou vyjít na povrch. A to u nás v Domě dětí a mládeže ve Vratimově, protože tam máme televizi Pantuška, která připravuje právě tyhle reportáže, něco podobného, co jste teď dělali vy, na co jste si třeba i poprvé šáhli, nebo možná už jste zkoušeli víckrát, ale tam byste mohli rozvinout své schopnosti a právě ten talent by mohl vyjít na povrch a ukázat světu, a nejenom třeba tady v tomhle paskovském kníkyně, ale i třeba se s tím dostat někam dál. Takže TV Pantuška funguje v Domě dětí a mládeže ve Vratimově. Veškeré informace, kdy, v kolik hodin, které dny, najdete na internetových stránkách www.vratimov.cz. A teď už končí školní rok, takže když budete chtít, určitě můžete přijít, ale jinak v září začínáme znovu. Točíme, jezdíme, zajímavosti vidíme, dostáváme se do světa nejenom po Vratimově, ale po širokém okolí. Takže na tady tuhle aktivitu bych vás srdečně chtěla pozvat, protože opravdu takové talenty se jen tak nevidí. A je to teda důkaz toho, že ta porota tam prostě sedí a sedí a je nešťastná, říká, že jste všichni dobří a komu dát ty 3 místa. To už jsem ale říkala na začátku, nechtěla bych být v jejich kůži a rozhodovat, kdo dostane to místo 1., 2. a 3. A co to vlastně je? 1. místo získá krásný, nevím jaký, doufám chutný, dort křížem krážem Slezskou bránou a pár dobrot. 2. místo získává sladký balíček, 3. taky sladký balíček a všichni upomínkové předměty, vzpomínku na tuhle soutěž. Tak, jak to vypadá, Věrko, stále nic? Už to vypadá, že už to bude, takže už se tady chystají upomínkové předměty, takže já bych pozvala všechny účastníky, kteří dneska tady u mě byli, aby znova přišli na pódium, pěkně se vzadu seřadili. A když se oni seřazují, tak já ještě budu povídat a třeba i to, že bych chtěla poděkovat Radimovi a Kubovi, které vy vůbec nevidíte, kteří jsou tam nahoře v kabince schovaní a pouštějí mi tady přesně, jak já potřebuju, videa, prezentace. Dneska to nádherně to odpoledne klaplo, všechno se nám povedlo, nikde jsme se nezadrhli, takže to je úplně perfektní. Takže kluci, děkuju a od vás velký potlesk pro Radima a pro Kubu do režie. Pomalinku se tady shromažďujeme, tak to je špatně, tady za banér, ne, běžte k sobě. Musíte se stlačit, je vás víc, než vás bylo v 1. kole. 8 skupin, 8 základních škol. No a protože jsme takový ten region společný, tak bychom se měli umět dát dohromady, to znamená víc se stlačte. Vy můžete se tady, holky, pojďte až tady, ať uděláme takový oblouk. Ať je to pěkné nafocení a jeden vedle druhého, jeden vedle druhého. Ještě se stlačte a já už vidím přicházet porotu, to znamená co? Vítáme porotu. Velkým potleskem, není to jednoduché.
velké poděkování, protože opravdu ty příspěvky, ty vaše talenty, jak jsem říkala, byly výborné. Tak, výsledky nám bude pak říkat předseda komise, předseda téhle poroty, pan Lisek, ale než ho ještě pustím ke slovu, než ještě se dozvíte, kdo tedy vyhrál, bych chtěla poprosit místopředsedu regionu Slezské brány, pana Rostislava Kožušníka, aby vám něco krátkého řekl, protože určitě bylo to pro něho dneska zajímavé a má vám co říct, tak předávám slovo. Takže dobrý den, chlapci a děvčata, nebo mladé dámy a mladí mužové. Já jsem vás chtěl pozdravit jménem regionu Slezská brána. Mám vám předat pozdrav od pana předsedy, pana Baďury, který bohužel musel odjet do zahraničí. Takže všechny vás zdraví. Bylo tady řečeno, že bohužel musel odjet na dovolenou. Ne, zdraví vás, musel odjet opravdu do zahraničí a nemohl se zúčastnit a je mu to velice líto. Můj předřečník dopoledne, pan Lisek, vám řekne určitě nějaký filozofický výrok. Já jsem si bohužel žádný nepřipravil, ale myslím si, že to dneska bylo velice zábavné. Já jsem všechno viděl a to, co se dělo vzadu, jsem slyšel, takže jste se určitě pobavili a já si myslím, že ty prezentace byly připraveny perfektně. A sám si teď lámu v hlavu, co s tím v regionu uděláme, protože tolik materiálu jsme na hromádce neměli a určitě bude škoda, kdyby bylo prezentováno tady v tomhletom pěkném, ale malém kině a nebylo to vidět ještě někde jinde, tam, kde by to vidět mělo být. Takže já už nebudu zdržovat, protože porota byla delší, asi to bylo těžké, anebo možná si zdřímili. A předám slovo předsedovi, který bude vyhlašovat. A já poprosím, aby nám pan starosta neodcházel a zároveň paní ředitelku Domu dětí a mládeže ve Vratimově, paní Hanu Nevrlou, aby společně předali ceny vítězům. Tak a mě čeká celkem nelehký úkol, protože všichni chtěli vyhrát a my jsme museli na základě svých zkušeností rozhodovat, a nebylo to jednoduché rozhodování, na prezentacích téměř každého jsme nalezli něco hezkého. Jo. Takže určitě už teď všem děkujeme jako komise za to, že se připravovali. A prý tady mám říct něco filozofického. Tak já mám filozofii rád a vy jste už trošku starší než ty děti, které byly před vámi. Nicméně uvažoval jsem o nějaké náročnější myšlence, řeknu podobnou, kterou jsem říkal jim a která to tak nějak ukotvuje do úvahy, proč jste to dělali, co vám to všem mohlo dát a proč vlastně tak trochu to my pro vás jako region Slezská brána děláme. My to pro vás děláme, abyste ten kraj znali a když ho budete znát, budete ho mít asi více rádi a když odejdete do světa, jak se odchází dneska, tak budete řešit mnoho různých důvodů, proč jen i zůstat v tom větším světě někde v Praze, v Olomouci, ne-li v zahraničí, ale jeden z důvodů, proč tam nezůstat, může být ten, že se budete vrátit tam, kde máte kamarádi, tam, kde jste vyrostli v dětství a tam, kde o tom něco víte, protože to tam máte právě proto rádi. A to je trošku problém tohoto kraje, že se z něj utíká jinde a pak tady ti chytří mladí lidé chybí. Takže tomu chceme přispět také tímto. Tak tu filozofickou úvahu krátkou ještě, ať já na ní nezapomenu. Citoval jsem tady jednoho indického básníka a filozofa, který se jmenuje Rabindranath Tagore. Byl to současný Gandhiho v Indii. V Indii žil v prvé řadě v polovině 20. století, mimo jiné dostal jako první z tohoto světa Nobelovou cenu za literaturu. A on řekl takovou krátkou úvahu, která je silná. Já nemám rád své dítě, protože je hodné dítě, ale protože je moje. A tak, byť možná ten kraj, v kterém žijete, není nejkrásnější, nemá největší památky, ale sakra, je to ten váš
rodný kraj, který můžete mít rádi a z toho světa, kde získáte vědomosti, zkušenosti, se do něj můžete třeba potom o to raději vracet, tak jak už jsem řekl. Tak. Zároveň platí určitě to, a to už my jsme nemohli vyhodnotit, že slyšíte tady tři nejlepší, ale možná, že z těch, které nebudou jmenováni, kteří budou na tom čtvrtém až osmém místě, vyhráli někteří skoro více než ti, kteří byli nejlepší v té prezentaci. Vyhráli tím, že se nejdále posunuli od okamžiku, když začali tu prezentaci své vesničky dělat. To je také cenné. Předtím možná oni nevěděli nic a teď ví pořád míně, nebo umí to udělat trošku hůř než ti, co vyhráli, ale oni udělali nejdelší krok. To je taky k zamyšlení. Nejdelší krok. Tak a kdo skončil teda na třetím místě? Na třetím místě jsme vyhodnotili, že skončila, mám takový krásný název, jubilejní základní škola a mateřská škola Sedliště. Pojďte holky, postavte se tam pěkně, stav do strany, ještě dál, ještě ať jste dva nerv na fotku. Já bych ještě poprosil, aby ty fotky byly tak trošku i s tím banerem, jo? Však vám je tam stavím tak hezky. No, tak já vím, no. Druzí, třetí, víte, kde se budete stavět, jo? Takhle pěkně, aby jsme mohli udělat krásné fotky a použít v další prezentaci a další ročníky viděli potom ty vaše videa. Tak, můžete se zařadit a pane předsedo ještě druhé místo. Tak, třetí místo zaujalo porotu hodně tím videem, mimo jiné, jo, které měli, které si sami zpracovávali. Byl to velký hezký nápad. Na druhém místě skončila základní škola a mateřská škola Raškovice. Tak já taky prozradím, co třeba na nich bylo hodně takové zajímavé a výrazné. Teď budu trošku osobní, ale já jsem cítil, že to jsou ty Raškovianky. Moc silně mající rádi tu svou vesnici, jinak to měl samozřejmě také celkově hezky připravené. Tak děkujeme. No a první místo. Možná, že až začnete tleskat tomu prvnímu místu, tak si vzpomenete, že možná to vystoupení zaujalo nejvíc i vás. Ono bylo dobře obsahově připravené a bylo bezprostřední, upřímné, mělo nápad a to hovořím o prezentaci základní školy Vratimov Datinska.
Já bych ještě poprosil, to bylo moc hezké, ten plakát pro fotografii, jo? Už máte, jo? Dobře. No vidíte, Vratimova, vypadali jste na začátku před chvilkou, že neumíte fandit, a jak to dobře dopadlo? No jo. Jo, šetřili jste si to, aha. Za vítěze už jsem řekl, čím všim možným zaujali, a zeptám se, když tak stojí u toho banneru, jak se fotí ti sportovci, když vyhrajou, za nimi jsou ti sponzoři napsáni, tak tady budou taky tak jako, ale kdo je váš šéf z toho družstva? Tak ale, abyste si, já se ho zeptám ještě jednou, představ se, prosím tě. Já jsem Vladimír. Tak Vladimír, říkaj ti Vláďo, jo? Jo, jo. A jak se šéfovalo družstvu, když tam jsi měl takové celkem šikovné dvě holky? No, jako bez problému, že? Tak spíš já jsem byl ten problém, jako... Asi tak. Já jsem říkal, že vyhráli za tu upřímnost, ale to bylo potvrzeno. Co bys teď všem řekl, že ti to krátce, to je poslední otázka, že ti to dalo, myslím, to, ta soutěž, tady to vystoupení, to kamarádství s těma dvěma děvčatama a tak dále. Takže co si z toho odnášíš? Diplom. Výborně, takže poprosím paní ředitelku a pana starostu, aby předali upomínkové předměty účastníkům a na mě je tady teď velká děkovačka, takže dávejte poslední minutku pozor. Poděkování patří všem mým spolupracovnicím při přípravě dnešní soutěže, Marcelce, Renči, Věrce, Hance, za to, že mi to pomohli tady všechno nachystat. Velké poděkování patří regionu Slezská brána, bez které by tato akce nebyla, protože všechno financovala ona. Městu Paskov, jmenujte panu starostovi Baďorovi za prostory paskovského kina, panu Liskovi, který nás tak nenápadně dává dohromady a vede k tomu výsledku, jako je dnešní vědomostní soutěž. Porotě, která si s námi udělala ten čas, zůstala celé dopoledne a slyšela jsem, že zůstane i na seniory, takže to mi udělali velkou radost. A prostě všem vám, vašim pedagogům, že jste dokázali vytvořit to, co jste vytvořili a abyste pokračovali a nenechali se někde zatlouct a schovat, protože region Slezská brána vám pomůže a Dům dětí a mládeže ve Vratimově také. Stačí přijít do našeho zájmového útvaru TV Pantuška. Dnešní den končí, já vám přeju příjemnou cestu domů, doufám, že už tam tak neprší, hezké odpoledne, potom následně hezké volno, protože vás čekají 3 dny svátků. Užijte si to, zase nabijte plno sil, aby vám to pak ve škole šlo. Mějte se hezky a zase za rok nashledanou. Ahoj! Za mnou, ano. Bylo to jak dědu chytej. Kdybys tak... Thank you.